Dobrý den, já vás všechny zdravím ze severu Čech, z České Lípy, v rámci festivalu UNESCO Filozofie 2020. Mé jméno je Vít Pokorný a chtěl bych přispět do programu festivalu svojí přednáškou, která je nazvaná Konec člověka a možnosti zahrady. Tímto bych chtěl také poděkovat organizátorům a organizátorkám za možnost zde vystoupit a za to, že mě oslovili a pozvali. A chtěl bych pozdravit všechny účastníky a diváky a doufám, že to, o čem budu povídat, vám bude připadat přinejmenším zajímavé. Přednášku jsem rozdělil na čtyři části. První z nich je věnována antropologickým principům zahrady a zahradničení. Druhá část je věnována vztahu mezi biodynamickým zahradnictvím a průmyslovým zemědělstvím. Třetí část je věnována vysvětlení teda biodynamických principů zahradničení. A čtvrtá je věnována politickým principům zahrady. Takže první východiskem mého uvažování o zahradničení jako modelu dobrého života je kniha, tedy sborník, která se jmenuje Zahrada, pomlčka přirozenost a umělost, který vyšel ze spolupráce mezi pražským estetiky a přírodovědci. Jejich sborník je uvozen citátem, jímž Voltaire uzavírá svého Kandida. A který zní takto. Musíme obdělávat zahradu. Il faut cultiver un jardin. V interpretaci autorů, jako je Stanislav Komárek, Ondřej Dedejík, Karel Stibral, Jan Staněk nebo Štěpán Kubalík a dalších, se zahrada ukazuje jako mnohovrstevnatý koncept, který je svou podstatou hraniční a konkrétním způsobem zpřístupňuje hraniční povahu lidské existence. Ta hraničnost tady samozřejmě nejúžeji souvisí s rozhraním mezi kulturou a přírodou. Když vyjdeme z toho Voltaireova citátu, musíme pečovat o zahradu, tak pečovat o zahradu může podle teda autorů tohoto sborníku znamenat několik věcí. V první řadě to může být spojeno se stažením ze světa, s uzavřením se do svého soukromého prostoru, v němž mě jaksi okolní svět neruší svým chaosem a svými nároky a kde zažívám klid. Nebo naopak, se může vlastně toto stažení se do zahrady vykládat jako příkladný způsob péče o světa, tedy o jeho část. Jo, buď jde tedy o určité uzavření se, zahrada, že jo, jako ohrazení do vlastního omezeného časoprostoru, nebo naopak. Může jít o otevření se specifickému druhu péče o sdílený svět, který je nahlížen z perspektivy zahrady. Jo, čili v tom druhém případě naopak zahrada je jakýmsi vlastně místem, z kterého vystupuji do světa a z něhož tedy principy zahrady vynáším ven. Současně je autory sborníku velmi pěkně a přesně zahradničení chápáno jako aktivita, která se uskutečňuje na hranici mezi přirozeným a umělým. Mezi produkcí přírody
a lidským zahradnickým uměním. Zahradničení je v této souvislosti nutné chápat také jako podstatně dynamický a otevřený proces. Jako něco, co není nikdy ukončené, ale co musí z definice pokračovat. Protože z jedné strany je ohrožováno tím, že podlehne neorganizovanému a chaotickému růstu, to je tady ten princip té nekulturní divoké přírody na jedné straně, a na druhé straně přílišné kontrole, která promění zahradu v cosi pouze ozdobného, co má pouze estetickou, ale nikoli v užitnou funkci. No, čili autoři toho sborníku sledují vlastně ten pojem zahrady v jeho mnohovrstevnatosti a na základě těchto vlastně dualit, které proti sobě různým způsobem vystupují. Východiskem tedy pro porozumění zahradě je v této jako jedné z možností kultivace spoluobydleného prostoru jsou tedy zmíněné dichotomie, které průzračným způsobem vyjadřuje Štěpán Kubalík z pražské estetiky ve vztahu k estetickému oceňování zahrady, když tvrdí, cituji, že hledaný model estetického oceňování zahrady musí organičtějším způsobem, než by byl pouhý součet, spojit v jeden celek oba prvky, umělecký a přírodní, lidský a přírodní, kulturní a naturální. Právě potřeba integrovat dva odlišné postoje, z nichž jeden, ten umělecký, umělý, kulturní, je spojen se záměrností a řízeností prožitku, když to ten druhý, přírodní, je spojen s volností pramenící z absence lidského vlivu. Jo, jde tedy o to spojit oba tyto prvky v jeden, nějaký celek, v němž na sebe budou působit a tak se navzájem pozměňovat. Celá tato úvaha byla původně inspirována představou, že zahrada jako prostor zahradničení, tedy jako dynamický prostor lidské aktivity, představuje dokonalý model lidské aktivity vůbec. A to nejen z estetického, ale také z ekonomického, politického a filozoficko-antropologického hlediska. Dokonalý v tom smyslu, že zahradu je možné považovat v určitém smyslu za vrcholnou podobu lidské kultury. Nicméně hlavním cílem mého přemýšlení je pokusit se nalézt takový model zahrady, který tuto přísnou dichotomii přirozeného a umělého, kulturního a přírodního nebo soukromého a veřejného dokáže opustit nebo narušit. Takovéto opuštění musí samozřejmě vycházet z promyšlení situace zahradníka, jako toho, kdo o zahradu pečuje. Když předběhnu vlastně vlastnímu líčení těch biodynamických principů, tak z toho biodynamického hlediska není zahradník nějakým ředitelem, tedy tím, koho má zahrada poslouchat. Nýbrž spoluúčastníkem, tedy tím, kdo zahradě naslouchá. Jinak řečeno, lidský prvek je v rámci biodynamického principu stejně důležitý jako všechny ostatní prvky, jako půda, počasí, rostliny a zvířata. Je součástí sítě aktérů a vztahů, v rámci níž jsou si všechny organismy navzájem rovnocené. Zahrada je pak z tohoto hlediska nadřazená lidem i ostatním organismům, protože představuje možnost jejich spolubytí. A aby takové spolubytí dobře fungovalo, tedy aby bylo v rámci prostředí, jemuž říkáme zahrada, dosaženo trvale udržitelné, dynamické rovnováhy všech jejich prvků, musí být člověk tím, kdo se prostřednictvím péče se zahradou propojuje a spoluúčastní se na jejím životě.
zahradník, tedy nestojí jako kulturní a umělá bytost, zjednávající řád proti divoké a chaotické přírodě. Nýbrž vystupuje jako živý systém, který spolupracuje s ostatními živými systémy tak, že jim umožňuje prosperovat takovým způsobem, aby on sám mohl v rámci tohoto souznějícího společenství prosperovat také. Další část je tedy věnována vztahu mezi biodynamickým zahradničením a průmyslovým zemědělstvím. Biodynamické zahradnictví je přístup k péči o zahradu, který vychází z postupů a myšlenek Rudolfa Steinera, které Steiner teoreticky vyjádřil ve svých přednáškách z roku 1924. Kromě těchto přednášek jsem pak vycházel vlastně ze současné praktické příručky biodynamického zahradnictví od autora, který se jmenuje Waldin. M. Waldin, zapomněl jsem křestní jméno. Biodynamické zahradnictví je vlastně dneska poměrně široce přijímaný a rozvíjející se přístup k zemědělství a k zahradničení. A kromě toho, teda, že vychází z těch steinerovských principů, tak v té moderní nebo v té současné podobě je jaksi více méně už jako vzdálen tomu vlastnímu Steinerovu myšlení, především tedy té jeho ezoterické složce. Má mnohem blíže vlastně k jeho praktickým přístupům. Steiner, který již před těmito přednáškami vypracoval principy výchovy, jež se staly základem waldorfského školství, byl tedy v těch 20. letech osloven německými zemědělci, kteří se po první světové válce potýkali se snižujícími se výnosy a s poklesem kvality semen i plodin. Východiskem tedy byla krize průmyslové zemědělské výroby, kterou Waldin shrnuje poměrně dramaticky takto. Cituji. Industrializace zemědělství začala po první světové válce. Válka a následná chřipková epidemie vyhladily dvě generace svobodných sedláků, schopných téměř samostatné existence. Ve válce zemřely miliony hospodářských zvířat. Tito farmáři a tažná zvířata byly nahrazeni moderními stroji, které se vyvinuly z nově vynalezených bojových tanků. Válečná technologie pro výrobu bomb byla pozměněna a vedla k vytvoření rozpustných chemických hnojiv. Z technologií používaných pro výrobu nervových plynů se vyvinula výroba herbicidů a pesticidů. Jejich používání pak především ve druhé polovině 20. století vedlo ke snížení biodiverzity a omezení životního prostředí ptáků a včel a zavinilo znečištění půdy a vodních zdrojů. Protikladem biodynamického zahradničení je tedy už u Steinera průmyslová zemědělská výroba a technologický přístup ke krajině a k výrobě potravin, který je založený na masivním využití chemických technologií a zemědělských strojů. Zjednodušeně řečeno se přístup průmyslového zemědělství opírá o tři hlavní principy, což je výnos, zisk a technologické podrobení krajiny potřeba masové společnosti. Z hlediska průmyslového zemědělství je krajina chápána výlučně jako ekonomický zdroj, který je nezbytné podrobit lidskému technologickému dohledu. Jo, v tom smyslu, že jaksi
staré přístupy, které jsou právě i v rámci biodynamického zahradnictví lokální, nejsou schopné nebo nejsou vhodné k tomu masovému, k masové výrobě potravy. Velmi důležitá je potom v této souvislosti pozice člověka. Nebo v té průmyslové konstelaci je člověk výhradním vládcem a správcem krajiny, která je chápána jako něco v podstatě pasivního. Technologický člověk je hluchý vůči nárokům prostředí, protože se díky stále intenzivnějšímu rozvoji technosféry téměř kompletně oddělil od jeho přirozené struktury a rytmiky. Waldin v této souvislosti uvádí, samozřejmě i v návaznosti na Steinera, hydroponické pěstování, umělé osvětlení, letecká doprava, počítačové řízení, počítačově řízené chlazení nám umožňuje sáhnout po téměř jakémkoliv druhu ovoce a zeleniny, kdykoliv chceme. Tento neutuchající výběr má však také svou stinnou stránku. Ta návaznost na Steinera je tady v tom jako zdůraznění té lidské emancipovanosti od přírodních rytmů. Toho, že vlastně technologie dopravní a elektrické a dnes tedy elektronické a digitální nám umožňují vytvářet zcela umělé prostředí, které je čím dál tím více vlastně nezávislé na krajině. V centru zájmu průmyslového zemědělství je tedy lidská společnost. Krajina je tu chápána, řečeno s Martinem Heideggerem, jako něco plně zjednatelného. Cituji z jeho úvah o bytnosti techniky, kde Heidegger píše, krajina je naproti tomu podrobena vymáhání. Je obdělávané pole bylo vtaženo do jiného druhu odkrývání, a to takového, který si přírodu zjednává, stanovuje ji jako něco, co je podrobeno vymáhání. Obdělávání půdy je nyní motorizovaný průmysl výživy. Z toho moderního technologického hlediska je tedy člověk chápán vlastně v souvislosti s těmi vojenskými technologiemi, s tím dobyvatelským přístupem je chápán jako dominus, jako dobyvatel, který celou krajinu přehlíží a mají v moci. Řečeno s Paulem Viriliem, technologický člověk je vlastně válečnický dromokrat, který ke krajině přistupuje s mentalitou tedy vládce, který se stará o udržení svého práva nad teritoriem, jímž se usadil a jímž má právo pronikat. Jeho perspektiva je perspektivou geometrického pohledu, který vše přehlíží a manipuluje z nadhledu. Proti tomuto technologickému a průmyslovému přístupu bych chtěl tady nyní postavit ty principy vlastně biodynamického zahradničení. Přičemž vlastně chci upozornit, že vycházejí ze Steinera a těch praktických biodynamických principů jen částečně. Z větší části je to vlastně moje reinterpretace, která je doplněna jinými prvky, především potom vlastně mým současným zájmem o filozofii rytmu.
Principy tedy biodynamického zahradničení chápu přibližně takto. První bod je... V první řadě chci zdůraznit, že je tedy stavím proti onomu technokratickému a antropocentrickému přístupu. První bod je tedy celostní pojetí. Z hlediska biodynamiky je potřeba vlastně chápat to zahradu, chápat zahradu jako ono obhospodařované prostředí, jako něco, co má přednost před jednotlivými částmi. Rostliny a zvířata a lidé, kteří zahradu obývají, spolu žijí v rámci určitého prostředí. A hlavní starost vlastně toho, kdo o tu zahradu pečuje, nesměřuje ani tak k těm jednotlivým rostlinám, ani tak k němu samotnému, ale k celku toho prostředí. A k jeho jaksi správnému uspořádání. Přičemž tedy ze Steinerova hlediska je vlastně tento celek zařazen do jako samozřejmě kontextu celého přirozeného světa. A tento kontext je podstatným způsobem kosmický. V tom smyslu, že jaksi základní procesem nebo základním rytmem, který jako určuje bytí celé zahrady, je samozřejmě střídání světla a tmy, tedy přítomnost či nepřítomnost slunce a střídání ročních cyklů, tedy ročních období. A tyto základní procesy, tyto základní rytmy, jimiž je život zahrady vymezen, jsou samozřejmě kosmického původu, protože jsou vázány na pohyb planety Země kolem Slunce, na její otáčení se kolem vlastní osy a také vlastně na pohyb Země vůči Měsíci. A vice versa. Samozřejmě ten celek té zahrady podléhá jako mnoha dalším důležitým rytmům, k nímž se za chvíli dostanu. Druhým zásadním principem biodynamického zahradničení je soběstačnost. V tom smyslu, že vlastně ta zahrada by měla být schopná vlastně živit sebe samu. Živit sebe samu z místních zdrojů. Pokud možno za vyloučení tedy jako chemických technologií především a za minimálního přispění nějaké strojové technologie. Jedním ze základních jako prvků celé zahrady je už u Steinera samozřejmě kompost. Protože kompost je samozřejmě místo, kde dochází vlastně k recyklaci zbytků ze zahrady. A recyklace těchto zbytků ze zahrady v rámci správné teda biotechnologie, biodynamické technologie, vytváří půdu. Čili kompost je místo, které vytváří půdu. A půda samozřejmě je zdrojem veškerého života zahrady a z půdy poté vyrůstají rostliny, které živí zvířata i člověka.
Čili důraz vlastně biodynamického zahradničení je na tu jako soběstačnou udržitelnost v rámci cyklu růstu a rozkladů, který sám od sebe autonomně poskytuje zdroje pro svůj další rozvoj. Dalším zásadním prvkem biodynamické zahrady je to, čemu říkám eurytmie. Jo, tedy základním strukturním jevem takovéhoto soběstačného a trvale udržitelného prostředí je souznění mezi rytmy. Jo, jde zde o tu dynamiku toho jako společného růstu a rozkladu, o dynamiku rytmickou v zásadě. Rytmus tady má, dalo by se říct, až jakoby metafyzický význam. V tom vlastně se opírám o různé druhy zkoumání rytmu, které můžeme najít v novověké, ale i současné filozofii. Já jsem si vybral jako příklad anglického filozofa Whiteheada, který navrhl vlastně jako spousta, jako ale dalších autorů, chápat rytmus jako podstatný znak života. Jo. Cituji tady nyní z knihy Janine Wellman, která se jmenuje v angličtině, původně v němčině, The Form of Becoming, Embryology and Epistemology of Rhythm. V této knize se vlastně Wellmanová zabývá něčím, čemu říká rytmická epistéme. A v rámci této rytmické epistéme vystupuje také tedy Whitehead, který pro něhož teda život a rytmus jsou nějakým způsobem jedno a totéž. Cituji tedy. Whitehead navrhl používat termín předmět vyjadřující život nebo život nesoucí objekt. Stav být naživu, který tyto objekty vykazují, definoval jako vztah objektu k události, kterou je jeho situace. Jo, Whitehead nemluví o prostředí, ale o situaci, ale vlastně prostředí je z dynamického, z procesuálního hlediska situací. Jo, protože není jako pouze místem, ale vždycky je místem v čase, je nějakou souvislostí dějů. A tyto děje jsou zásadním způsobem rytmické. Jo. Tento vztah tedy, pokračuje citace, je rytmický. Život, tak jak jej známe, zahrnuje si uskutečnění, completion v angličtině, rytmických částí uvnitř dané život nesoucí události, v níž se objekt vyjadřuje. Rytmus, co by způsob identifikace živých objektů, pokračuje Whitehead, je výlučnou podmínkou. Kdekoliv je nějaký rytmus, tam je nějaký život. Rytmus je tedy život. Jo, my tady samozřejmě můžeme o té rytmice uvažovat jako daleko a hluboko. Ty rytmické prvky, které se v životě zahrady objevují, jsou tedy nejen procesy střídání světla a tmy, tepla a chladu, sucha a mokra. Jsou to také sexuální rytmy, tedy rytmy rozmnožování a rytmy plození. Je to také koloběh transformace forem. Od půdy, do níž jaksi vnikne semeno, k rostlině, květu, plodu a zpět vlastně procesem usychání či uvadání k rozkladu a návratu vlastně do půdy. Což je taky jako rytmická nebo cyklická opakující se aktivita či proces.
Zároveň z toho Weidegerovského hlediska nebo z hlediska té rytmické epistémy můžeme uvažovat o tom, že jaksi každá bytost je, každý jednotlivý organismus jako prvek toho společného systému je nějakým způsobem sama rytmická, má své vlastní vnitřní rytmy, jo, což jsou jako rytmy metabolismu především. Jo. A rytmy jako vnitřního růstu, že jo. Nebo rytmy růstu té jako jednotlivé rostliny. Což jsou ale také rytmy, které jsou vlastně přímo i spojené se zvukovostí. Jo, jako je rytmus například ptačího zpěvu nebo rytmus vibrace křídel hmyzu. No a tedy z hlediska eurytmie jako nějakého dobrého spolčení všech rytmů dohromady je tedy biodynamická zahrada vlastně pokusem právě o nějaký dlouhodobý vlastně souzvuk či soulad, o propletené spoluznění, které neupřednostňuje ani jednu z účastnících se složek před jinou, ale upřednostňuje jaksi právě ten ideálně ten souladný, to souladné jaksi spolu vibrování a spolu přizpůsobení se těm cyklům vlastně kosmickým. Další prvek je ekosemiotická perspektiva. V rámci oboru, který tedy je na hranicích biologie a semiotiky, který je označován jako biosemiotika, a případně jeho varianta ekosemiotika, vlastně jsou živé systémy, jednotlivé organismy, ale i jako širší vlastně ekosystémy, chápány jako samostatné, dejme tomu bytosti, jako samostatné živé systémy, jo, rostlina, půda, živočich, houba, to jsou všechno jako nějakým způsobem vnímající a vlastně nějak, jako inteligencí obdařené entity. Jo, například půda má paměť. Půda je organismus nebo živý systém, který vzniká dlouhodobě, který vzniká desítky, stovky i tisíce let a pamatuje si, co se nějakým způsobem v ní děje. Jo. Z biodynamického hlediska, teda z hlediska ekosemiotické perspektivy, kterou mi navrhuji zahrnout, by vlastně ten zahradník, ten, kdo o tu zahradu pečuje, měl k těm jednotlivým prvkům zahrady přistupovat ne jako k nějakým neživým nebo nevědomým nebo pasivním věcem, ale měl by k ním přistupovat vlastně jako k spoluobyvatelům. Čili jeho přístup by měl být narrativní nebo literární. No. Ty organismy, s nimiž jako spolu obývá tu zahradu a na nichž, pokud ho teda samozřejmě vyživují také, je závislý, nejsou nějaké objekty, ale partneři v dialogu. Mají vlastní rytmiku, mají vlastní životní cykly a vlastní životní vibrace, které jsou jiné než ty lidské, ale neméně důležité, neméně podstatné. Dalším prvkem je lokalita. Jo, biodynamická zahrada nebo farma je nutně jaksi prostorem menších rozměrů. Jo, není to vlastně žádné zemědělské družstvo či agrokomplex, které obhospodařuje obří lány,
je vždycky spojena biodynamická zahrada jaksi s rodinou nebo s nějakou menší komunitou, která má bezprostřední vztah k místu, na kterém je závislá. Ten prvek závislosti na tom místě je velmi důležitý. V situaci, kdy si můžeme všechny potraviny koupit v supermarketu, tento moment závislosti zcela mizí a tím vlastně také mizí ten princip lokality. Předposledním biodynamickým principem je pomalost. Na rozdíl od jaksi intenzivního průmyslového zemědělství, které vyžaduje co nejvyšší výnosy za pokud možno co nejkratší čas, je jaksi rytmika přirozeného světa pomalá. Závislá tedy na rytmice země a měsíce. A ta biodynamická péče se v tomto musí přizpůsobovat rytmice krajiny. Příkladem jsou slavné jaksi biodynamické preparáty, které vlastně se v rámci biodynamiky vyrábějí. Například preparát z kopřiv, který se vlastně musí na podzim zakopat do země a na jaře se teprve vyndává. Takže příprava jednoho takového preparátu může trvat půl roku. Příprava kompostu, záleží na samozřejmě na technologii, může trvat půl roku i rok. A samozřejmě kvalitní kompost je nutné dobře obhospodařovat a dobře připravovat a je nutné mu dát čas na vyzrání. Jo, čili pomalost přirozeného přístupu oproti rychlosti toho technologického. Poslední princip je tedy postlidská perspektiva. To je vlastně jednoduše řečeno to, co už jsem zmiňoval několikrát. Člověk nevystupuje jako někdo, kdo vládne. Člověk je rovnocenná a ne nadřazená složka celého systému. Naslouchá jaksi rytmům svého okolí a uvědomuje si svou závislost na nich. Uznává ji a vědomě s ní pracuje. Neurčuje celkový rytmus, nýbrž se přizpůsobuje rytmice prvků a procesů celého prostředí. Poslední část přednášky je věnována politickým principům zahrady. Vzhledem k tomu, že problém zahrady nutně souvisí s otázkou výživy, jedná se o problém ekonomický a tudíž také politický. Jo, z tohoto hlediska vlastně neexistuje jeden princip zahrady. Za prvé a za druhé, na rozdíl od té představy, že zahrada je tedy místem toho soukromého uzavření se, je potřeba zdůraznit, že vlastně zahradničení je vždycky nutně a jako neoddělitelně vlastně propleteno s politikou, se sociálně a kulturní situací a také vlastně s problémem moci. Z hlediska historického tedy existuje mnoho možností zahrady. Dokonce tolik, kolik existuje různých kulturních systémů. Jo, to slovo zahrada, že jo, nebo garden v angličtině, nebo jardin ve francouzštině, etymologicky i fakticky tedy souvisí s ohrazením, s vymezením a obýváním prostředí, které si lidské společnosti vymezují
pro uspokojení svých potřeb. Jak vysvětluje ve své knize Gardens in History, Political Perspective, autor Louis Wickham, existují například zahrady imperiální, nebo v minulosti existovaly. Na příkladech zahrad římského císaře Hadriana, mughalského císaře Babura, nebo francouzského krále Ludvíka XIV. Ukazuje, že zahrada může být stělesněním centralizované politické moci a nadvlády, protože, cituji, vlastnictví půdy, kontrola vodních zdrojů, přenos exotických rostlin z celého světa jsou demonstrací postavení a moci panovníka, respektive zahradníka. Zároveň se vlastně spolu se Steinerem a také Heideggerem dostáváme nebezpečně blízko vlastně k fašistickému či nacistickému principu zahrady. Jelikož vlastně ten Steinerův důraz na návrat k předvědomé rytmice a k půdě historicky silně korespondoval s nacistickou ideologií Blut und Boden, krve a půdy. Profesor McKay ve svém článku Radical Plots, The Politics of Gardening upozorňuje na to, že, cituji, existují fašistické zahrady. Pro nacisty patřila země a pěstování rostlin ke klíčovým bodům jejich ideologie. Notoricky známá bylinková zahrada v Dachau byla provozována podle biodynamických principů Rudolfa Steinera, který byl mezi nacistickými pohlaváry velmi oblíben. Existuje také princip reálně socialistické zahrady, který známe z minulosti našich zemí a který můžeme chápat jako specifickou interpretaci Voltaireovy věty musíme pečovat o svou zahradu, totiž ve smyslu toho jako nuceného stažení se z veřejného života a uzavření se do soukromé péče o státem přidělený pozemek. V dnešní době, kdy město s velkým M, tedy městské prostředí, pohlcuje vlastně veškerou krajinu, se také rozvíjejí různé podoby městského zahradničení, urban gardening, což je široká škála vlastně aktivit od komunitních zahrad až po takzvaný guerrilla gardening, partizánské zahradničení. Robin LeBlanc ve své antropologické studii italského městského zahradničení ukazuje, že vlastně velmi rozdílné skupiny městských zahradníků od bývalých starších, teda od starších lidí, od bývalých konzervativních agrárníků až po levicové radikály se shodují v tom, že považují zahradnické aktivity za model lepšího způsobu organizace demokratických společenství. Čili těch politických principů zahrady může být několik, více, mnoho. V souvislosti na jaksi politickém uspořádání dané společnosti. Já bych chtěl na závěr zdůraznit, že mnou navrhované posthumanistické principy biodynamického zahradničení nejsou v žádném případě antihumanistické. Kritika technologické modernity, která je s nimi spojená, a která je jako samozřejmě spojená i s tím jaksi fašistickým antihumanismem, pro z mého hlediska neznamená požadavek návratu do minulosti a zrušení technologického vývoje. Naopak znamená velmi důraznou výzvu k proměně technologického rozumu. Ve smyslu jaksi zaměření se na vývoj technologií, které nejsou inspirované válečnicky, které nejsou ve smyslu Paula Virilia dromologické, nýbrž které jsou biodynamické ve smyslu pokorné a naslouchající.
Pokud jde o ony fašisticko-nacistické konotace, zde se ovšem musíme nějakým způsobem smířit s ambivalencí lidské existence. A vlastně připustit, že nacističtí architekti a zahradníci skutečně prokazovali vysokou citlivost vůči životnímu prostředí. Na druhou stranu, jak velmi přesně ukazuje Erika Eisen ve svém článku, který se jmenuje Blood and Soil, Fascist Ideology and Italian Nature Conservation. Tak vlastně podle ní ten fašistický environmentalismus byl často jenom zástěrkou, maskou určitou. Byl jen vlastně jinou verzí modernistické nadvlády. Fašistické lesní oddíly, které, cituji, měly nominálně na starost zachování přírody, byly ve skutečnosti tak zaslepené logikou státní ideologie, že neviděli žádný rozpor v tom, že to, co činí, že vlastně ničí to, co měli chránit. Od svého založení v roce 1926 až po nahrazení státními lesnickými oddíly po porážce fašismu, tak Milícia Forestale vysušovala mokřady, podporovala pěstování monokultur a otevírala národní parky, kde se smělo bez zábran lovit. Nakonec tak místo toho, aby jak se Ukrajinu pečovali, ji překryli svou ideologií zemědělského esencialismu a násilí. Já tenhle kontext zmiňuji úmyslně, protože v souvislosti se Steinerem vlastně a i s Heideggerem je na snadě. Jo. Já tedy ty jaksi politické souvislosti navrhovaného biodynamického zahraničení raději chápu ve vztahu ke zmíněné snaze o modelování lepšího způsobu organizace demokratických společenství. Biodynamická teritorialita, lidské vlastně vymezování prostředí, by tak měla být spíše spojená s principy spolupráce s prostředím, s uznáním práva jiných bytostí, než jsou lidé, a s ustavováním prostoru souladu a rezonance, které jsou dynamické a trvale udržitelné. Na závěr si tady jenom tady dovolím sdílet seznam literatury, abyste viděli teda zdroje, z kterých jsem vycházel. Zahrada, přirozenost a umělost, Agriculture Course, The Birth of Biodynamic Method, biodynamické zahradničení, Heideggerovy texty Věda, technika a zamyšlení, Viriliov vlastně nejslavnější text Speed and Politics, výborná vlastně kniha věnovaná problému rytmu od Janine Velmanové, The Form of Becoming, potom několik článků, které lze najít na internetu, Radical Plots, The Politics of Gardening, Blood and Soil, Fascist Ideology and Italian Nature Conservation, Gardens in History, a Political Perspective, Gardening as a Political Statement, a článek, který jsem nezmiňoval, Whose Landscape, Technology, Fascism and Environmentalism on the National Socialist Autobahn. To je tedy vše, tímto se s vámi loučím a těším se na případnou diskuzi.